Dobrý den, vážení přátelé. Já vám dnes budu povídat o hudbě. Konkrétně o hudbě. Jmenuji se Beršman první Peter, to vám stačí. Takže, hudba, hudba. Takže, řeknu vám důležitou věc. Hip-hop, píčovina a sračky. Pop, tak pro holky a pro buzeranty. Už tohle to taky moc nechápu. Potom, když máme takhle ten výborná hudba je metal. Metal, to je dobrá hudba, to musí být nejlepší prostě a rock ještě. Když k tomu přidáme ještě hardcore, tak to ještě jde a punk, no taky prostě dobrý. Ale hip-hop, to je pro buzeranty. Takže vám pustíme ukázku, takže nás nikdo nic nevyruší. No a takže, počkejte, se protáhnu. Tak vám jdu pustit ukázku, jo. Ukázku pustíme. Co to kurva do prdele je? Tohleto, co to je? Kde to je? Co? Proč? Já se zblázním. Ne, vypněte to, to je konec. Mé uši se zblázily.